správně, jen se bavte, protože smích prodlužuje život. Polétavý prach v ovzduší náš život naopak zkracuje. Ve městech až o rok. Že se vám do auta nedostane? Tak teď se teprve zasmějete. Dostane. A nejvíc ohrožuje cestující na zadních sedadlech. Můžeme se tomu zasmát. A nebo s tím můžeme společně něco udělat. Protože jinak nás smích brzo přejde. Zjistěte víc na www.čistoustopou.cz.